to filmuju. Jedem! Zvanit! Zleba? No, takhle, protože to měl furt polemní ruce. Pokračujeme směrem na kromě Skrtil, Turinský, Romeo. A když tady byl naposled takhle? Pro Romeo. Na Skrtil, Turinský, Romeo. Kurzo, znáte k mě kde? Jak je to slučilo, jak jste to vyšlo? Je to bez těch slov, ta ochrana. Kamu, ale ta nám to vyšlo. Jo, už to jsi doleva. A. Potom být, tady no jistě no, normálně půl, z levý strany. A ještě tož doleva, ještě tož doleva, jdeme po přes vědny. Kdyba kde je, kde je, kde je? No pojď mi pradě, pojď mi ho. Tak pápa.